čau ty lidi. Já vás vítám u mého prvního tutoriálu na Farming Simulator 2013. Dneska jsem si připravil tutoriál na ženě, ještě s kamarádem Niko. Čau tě, čau tě. Tak a asi se do toho pustíme, ne? Okay, jdeme na to. Jdeme. Takže možná ještě dneska natočíme nějaké další. Nevím, možná toto právo se nám bude chtět. Naš kamoře, vezmi. Ne, nikomu. Ne, nebo nikomu, ako se bude chtět. Ať se to objevuje. Je to na dvojku a se mi to objevuje, jeď to prosím na dvojku. Šac pomalíme. Tak bohužel jenom můžu natáčet jenom nějak 15 minut, takže jakože potom už to udělám další, jakože druhý díl, jakože je na zbytek toho pole, nebo to jsou ty velký vlády. No a potom máme tady nový módy, jakože Fenda, vidíte tady, Fenda, Classic Serio. Napravo. Máme tady nový kombajny, krásy, Lexiony 770, Peky, pak tu máme tu novou mapu, to je dobrá. Počkej, jak to se jmenuje? Čekaj, se volá Sample Mod. Ano, se volá Sample Mod. Asi pojedeme na jedničku, dáme jedničku. OK. Já to kvůli. Se mi to cít tak laguje? Když jsem na mém serveru, tak se mi to vůbec nelaká. Když jenom na nějakou přízon, tak se mi to nelaguje. Možná budem natáčet aj Minecraft, neviem. To je sám, neviem. Sa mi bude chtieť, nebo aj CS-ko, možná niekdy. Ja došiel na Nika. Mi sa to ide. Poznám. To máme. Vidíte to z kabiny. Super kožené. Jaj, mg, prečo sa mi to objavuje? Koľko procent máš, Niko? 60. Ty? Ja 50. Problém je, že jsme tady jenom dva, možná společně tady budeme, možná jenom, možná tady budeme tři, aby jsme mohli jezdit dva kombajny a jeden vysypat. Potom, kdo by se chcel připojit, dáme tam Skype jména. No, takže na mojím kanále se můžete přidat si moje Skype jméno a nikoho. Keď niekto bude chcieť s náma hrať, tak sa dovolíme na Skype, pošli vám všetko mohli. Ale musíte mít originálnu hru, aby ste mali ten multiplayer klíč. Aj mikrofón, yeah. To je hlavne. A mikrofón na domovom po Skype. Aj vidí to za předu kombajna. Ja mám v tých modoch chaos, tam vám to asi poposiela Pavel. Ano, pokud budete chtět módy, tak je, napište mě a já vám to pošlem, nebo Niko, podle toho, jaký tam mám to porádek, že? Jo, já mám okolo 200 módů, ne, či by jsem vám našel. No to já těž, mám taky nějak tak 350 módů. A... Ej, jedeš křivě. Do prdele, já už nevidím. Idem k očnému. Ty vole, už mám pomoci. Tak si já už to asi ukončím. A za... My ještě uděláme ten druhý díl na ženě. Takže... To je super. Tak Niko, tak zajď pro kopa. Teda pro traktor. OK, odstav tak, že už můj přijede. Počkáme, až přijede Niko. Pojďme se tak posadit obi dvaja.
kamera zapnutá. Ty vole. To je na p... To vaj točí jak šelene. Vidíš? Jo, ale to točí jak šelene. Čo tam robíš, ty chala? Jeď normálne. Ok, ale... Je tam na jednotku radšej, ten pomad, a teraz sa ukludníme. Neviem, prečo sa mi to tak laguje. Dnes tu mám na dobrý procesor, musím toho Intel Core 7 a neviem, prečo sa mi to dosť laguje. Takže ja mám sa veľa dobrá, tak mne plynule a na každom inačím sa mi úplne laguje. Ty vole, to ani jazyk nevie. Ten klas je zlý nápad. Kameru vypneme. Čo robíš, tak normálne ísť. Ale to sa nedá na tým. Vracajú sa ti kola? Jo, nie. Nevracajú, že? Nie. Vymeníme klas. No tak ne. Budeme, vymeníme asi trenda. Ukážim to. To sa... Čo je, je? Dari ti to tak kola. Ako sa táhla to rameno a... Ukaž Včko, dej zmačkni Včko na Včko. Okej. Jaký to nesype? Aha, čekaj. Budu to svojho. Daj si tam ne. Asi vymeníme klasa, bo to nemá šanci ten klas. Tého klasa si nevztahujte radšej. No tak je to dobré, len takú na kultivaci a tak dále, iba že presto... Ten klas Xerion z 3800 VC si nestiahujte. No, stáhnete si ho, ale akože je dobrý len na orgu a na kultivaci, anebo na srovnávanie toho, že siláže. Jo. Tak ja idem na to. OK, ja ešte počkám. Budu asi vysypať. O, počkaj mi. Ja už budu, potom si to vysype. Takže... Ja Poli som rád obehol. Za dnešný video. Takže... Radi by sme uvedeli také lajky. Áno, prosím, když tak dávajte like, odbier a td. A když tak napíšte pod komentáre, jestli by ste ešte niečo chceli pridať nejaké takhle. To deláš, Pauli. Tak. Nie. Ach, bože. Kam to jede? Počkaj, stúdu. Tu vidíte prípad, kto nevie jazyk. Čo vždy vy sú vaše trmy? Dobre. Takže... Takže by ste videli naše skvielé klasy, lekciony, 770-ky. Tak... Dneska ešte uděláme tu druhou kapitolu, takže dneska to už stříhneme. A bude další video, tak... Ďakujem za video, som rady a sa vám video za pozornosť a když tak ďalej odbier, like, ďakujem.